Vítám vás, vážení učedníci magie. Dnes se naučíme základní kouzlo teleportace, přenášení hmoty myšlenkou. Abyste se naučili tento základ, budete potřebovat tyto magické tubusy. Tyto jsem získal v kouzelnické dimenzi X, ale dají se sehnat i jinde. V určitých dimenzích se nazývají ruličky od toleťáku. Nemusí být ani takto zdobné, ale samozřejmě lepší, zdobenější. Potřebujete dvě ruličky a jednu kuličku. Doporučuji například zmuchlaný papír, ale musíte ho zmuchlat pevně, pořádně, pak ještě zmačkat oproti třeba stolu, aby držel. A já vám teďka ukážu kouzlo, jak přenášet tento kus zmuchlaného papíru. Takže pozor, připravte se. Papíre, papíre, přenes se. Papíre, papíre, přenes se. Důležité je nespěchat. Vidíte, papír je pryč. Tam, kde byl, nic není. Myslíte, že zmizel? Omyl. Papír je zde. Ha! Teď si říkáte, že tam byl celou dobu, ale on to tak není. Vidíte? Papír je skutečně pryč. Pouhou myšlenkou se ho přinesl. A můžu ho kdykoliv vrátit na své původní místo. Zkusíme to ještě jednou. Papíre, papíre, přenese. Teď se mi to nepovedlo. Musíte se hodně soustředit. Důležité je, jak se dokážete koncentrovat. Papíre, papíre, přenes se. Podařilo se? Je tam. Papíre, papíre, běž zpět. Není. A tady? Taky není. Musíte se víc soustředit. Bravo. Když to pak umíte dobře, dokážete ty věci dělat rychle. Ale to už je vhodné pouze pro mistry. Naučte se ten základ, uvidíme, jak si s tím poradíte. Děkuji za pozornost, těším se příště.